Dobrý den, jmenuji se Katka a dnes bychom si představili monitor dechu Nany. Je to certifikovaný zdravotnický produkt, který je vyrobený v České republice a u jeho nákupu můžete využít příspěvku zdravotních pojišťoven. Součástí monitoru dechu Nany je podložka, jednotka, návod, samolepky a tužkové baterie. Desku umístíme pod madraci na sololitovou desku pevnou. Protáhneme kabel, který obtočíme okolo postýlky. Takže madraci vrátíme na původní místo. Madrace by měla být pevná, maximálně vysoká 12 cm. Měla by být potažená nepromokavou folií a přiléhavým prostěradlem. K jednotce připojíme kabel a jednotku připoutáme k rámu postýlky. Uložíme miminko do postýlky a zapneme jednotku. Abyste si ověřili, že se na naninku můžete spolehnout, můžete si udělat jednoduchý test. Vyndáte miminko z postýlky, poodstoupíte a do 20 vteřin by se vám měl ozvat zvukový signál. Pokud používáte v postýlce klínek, umístíte ho do horní části postýlky, pod to umístíte podložku, dáte madraci a zkontrolujete, zda madrace přiléhá správně k podložce, aby nám nevznikaly falešné poplachy. U dětí do 3 měsíců s nižší váhou můžeme podložku umístit přímo na matraci. A pro váš klid položíme hnízdečko a uložíme miminko. A na závěr pár důležitých informací. Postýlka vždy musí stát samostatně ve volném prostoru. A to stejné platí i u dvojčat. Každý musí mít svou vlastní postýlku a svůj monitor dechu. Monitor dechu Nany nevyžaduje žádnou speciální údržbu, jen občas vyvětrat matraci.